Ahoj, rád bych vás pozval na takovou malou výstavu obrazu, která je instalovaná na plotě rodinného domu, čili takovou drive-in výstavu, můžete přijet autem, na kole, s kočárkem. Obrazy jsou volně přístupné z ulice Jiráskova 533, Studenka, kousek od pizzerie Verona. Co mě vedlo k výstavě na plotě? Je to výstava pro dobrou náladu, pro jiné myšlenky v dnešní pandemické době, na podporu skomírající české kultury, pro zkrášlení našeho města, ulice. Výstava bude přístupná pravděpodobně do konce června. Přijďte, rád vás tady potkám. Díky, hodně zdraví a samé dobré zprávy.